Zdravím čokolády a čokoládky. Hele, dneska se podíváme na jedno blbečka, co si říká Fizi. OK, pojďme na to. Z reklam a vyhrávejte bez přerušení. Vyzkoušejte bezplatně YouTube. Zase ta reklama. A další. Dneska ráno jsme se probudili v kartonovém vězení a jediná šance, jak se odsud dostat ven... S tím kartonovým vězením mi připomíná, že se chovají jak malí kidi. Je najít únikovou cestu, takže jestli tě zajímá, jestli jsme se dostali z vězení ven, tak rozhodně klikni na tlačítko odběru zvonečku a dívej se až do konce. Čau, já jsem Nufizi a vítám vás z mýho dalšího videa. Koukněte na to, jak se čumí, ten vypadá, kdyby před ním stál nějaký strašák, ty vole. Čumtá, tak se čumí. A lidi, jak se můžete podívat, tak momentálně se nacházíme v kartonovém vězení. A lidi, upřímně, dostat se odsaď ven je fakt složitý, ale my se od... Složitý, jo? Co na tom složitého? Když stačí rozbít zeď a je to. To dneska pokusíme, tak rozhodně sledujte až do konce. Každopádně, pokud se vám takovýhle videa s vězením líbí, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko. Ty vole, ty piču, to je... Zas, je to ještě teprve na začátku a už tam má, klikněte na odběr, ty pičo. Ty vole, já se tam můžu, veš co, ty kokote. Odběru můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať už o ně nepřijdete. A rozhodně ještě koukněte na stejně. Já se na to můžu, víte co. A v fizishop.cz, kde najdete to nejstylovější oblečení. A ne... Ty vole, jen se, je to teprve ještě na začátku a už tam byl fizishop, ty pičo. Já se na to můžu akorát, nebudu to říkat, ale okej, jdeme dál. Po opravdu velkou spoustu hraček, tak jo, já to nebudu okecávat a myslím si, že se tady můžeme... Konečně někdo to neokecává, někdo má tady rozum, ty vole, konečně někdo má rozum, piči. Domčou maloučko porozhlídnout. Domčo, tyhle naše dveře opravdu otevřít nejdou, no tak to nevím, co budeme dělat. To je hrozně blbý. To stačí mu roztrhnout, ty vole. To stačí mu roztrhnout. Je to karton, ty vole. Zkusíme se tady podívat a něco vymyslíme. No, kluci, u mě taky nejdou otevřít dveře. Co? Víte, ty jsi tady taky? No, taky mě tu uvěznili. Hej, more, to stačí mu roztrhnout a bude to venku? Něco? Ne, mám tu jenom stěny, stoleček a zamčený dveře. Lidi, trochu mě štve, že víte... Hej, more, to stačí mu roztrhnout ten kartonové dvoře a budete venku, tu peču. Je ve svojí celé sám a pokud má celu jako my, tak se tam určitě daleko líp vejde, protože my, jak jsme tady s Domčou, tak jsme tady opravdu natěsno, ale... Říkám... Natěsno, jo, vždyť to máte tak, ty pičo jedna. Co se... Ty pičo, to je škoda slov, ty vole. Že by tady měl být nějaký způsob, jak se dostat ven. Domčo, pořádně to tady prohledej. Vůbec pod stolečkem nic není. Ale podívej se. Vůbec pod stolečkem nic není, ty pičo. Kurva. Tady nějaký poklop. No, tak to by mě fakt... Tady nějaký poklop, ty pičo. Choď do piči. Zajímalo, co je za ním. Koukne? Zkusu dát na stranu. Tak, kde by dát? Jo. Co tam je? Tyjo, ale je tam... Tyjo, co tam asi může být? Že by vaše hlava, ty vole? Hrozně prachu. To vypadá jak nějaká šachta. Ej, vole. Vidíš, že to není šachta, ty kreple, to je jenom nějaký únikový
Může to být, dejme tomu, nějaký unikový východ. A Víťo, máš ji tam taky? Cože, vy tam máte šachtu, já tady nic nemám. Vůbec nic? Ne, jenom stole. Hej, šachta bývá většinou nahoře a no. Tohle dejme tomu, že to je nějaký tunel. Ale šachty jsou většinou na stropech. Mrtko. Ček. No, tak zkusíme zjistit, jestli ta šachta náhodou nevede někam do nějaký místnosti. No, a snad se pro mě pak vrátíte. No, uvidíme. Domčo, takhle. Jdem se podívat. Dobrý? Jo. Vejdeš se? Jo, ale... Musíš pak se skrčit pořádně. Dobrý, tak jo, Tomče leze, tak já jdu hned za ním. No, lidi, jak můžete vidět, tak se mi ta lepenka fakt lepí do vlast. Dobře ti tak, když jsi tak tupej a tupej, jak kotágo. Tu, fuj. No, dobrý. Dobrý, super, Tomčo. Tak jdeme ven. Ty vole. Jako OK, udělali to jakože fake. Já vím, kde tohle udělali, kde si to vyrobili. Celé to je vyrobené u nich doma. A páčko! My už jsme před celou. Co? Fakt? Pojď. No tak super, to bychom mohli osvobodit Víťu. Jdem se podívat, kde je. Jau, Domčo, mě se to chytlo do vlasu a upřímně to fakt příjemný není. Tak, dobrý, jsme venku. No, Domčo, tohle vypadá jako naše cela, to znamená, že Víťa by měl být tamhle. Víťo? Luci, no otevřete mi. Dobrý, Domčo, pojďme otevřít. Jo, já s těma poutama moc nemám, no. Jo, tak, otevři mi prosím. Ty vole, to mi připomíná jednu grotesku, dva klauni a šašek, ty vole. Otevřít? A zkusím, jestli to půjde. Jo, super! Ty vole, pat a mat v akci. Tak jo, Víťo, máme Víťu a můžeme se vydat ven. No, a co to je za tebou, Domčo? Ty jo. Dobrý, jo. Domčo, je otevřít, no, tak to je se podívat. Ty pičo, vždyť je tam karton, to mohlo hned, to mohlo jakože rovnou vyrvat, ty vole. No nic. Wow, tady to vypadá pěkně. Co? Víťo, a co tady děláš ty? Co? Já nevím, asi že už jsem jednou ve vězení byl. A tohle vypadá taky zajímavě. Oh, no to je pěkná houkačka. A co tamhle ta nervka? Tu bychom mohli vzít sebou. No to bychom mohli, ale lidi, když ji budete chtít, tak... Konečně jsi tady. Už jsem tu na tebe čekal. Máš šťastný den. Nevím, jak jsi se na tuto stránku dostal. Tak je na stránce physishop.cz. Ejo, to mi něco připomíná, že Fizi prodává úplně všechno a blá blá blá. Ty určitě běžte dolů a kupujte. Přesně tak, tak ji vem sebou, může se nám opravdu hodit. Lidi, škoda, že tu nemáme žádnou vodu, mohli bychom ji napustit do... Hej, Fizi prodává úplně všechno, můžete si to klidně i dohledat. A on prodává fakt úplně všechno, klidně si to dohledejte, ať mi věříte. Protože když mi nevěříte, tak si to dohledejte. Ty pistole, postříkat ten karton, ten by se rozmočil a dostali bysme se ven. No to je pravda, Víťo. Ej, ty vole, na co máte mozky? Je to jenom karton, tak... Ty dveře urvěte, ty vole, přemýšlejte trochu toho, ty vole. Ale takhle musíme najít nějakou ventilaci a nebo dveře. No já bych hned zkusil tamhle ty dveře. No, je pravda. Uče, tak to zkusíme. Tak, tam je nějaká skříň? No a co? Ty vole, to mi zase připomíná, že jsou to jako tři klauni z cirkusu, ty vole. Je, Domčo. Díváme se. No vážně, tři klauni z cirkusu. Co? Jsi Krumanigan. Co tam zabavil? Pane bože. Co ti tam nenajdou? Bez tak si to tam skovali. Jakože to tam najdou. Tak tu si berem taky se. Jo, tu si bereme. A co jo. Je tam dál, Domčo? Hele. Já vám to řeknu takhle,
oni si to tam bez tak jakože poskovávali, jakože to najdou a aby to bylo, aby to mělo jakože, aby to tam bylo jakože pro efekt. Jakože, aby si to tam, na, jakože, aby to tam našli, takže... Muse, domče, není tam i můj plišáček, bolí se, toho mi taky zabavili. Ne, vůbec tam nic není. Tam musí být, jo? A hele, Muse, ona si chrápe s plišáčkem, tak to je mi novinka. Dom, on chrápe s plišáčkem. To je mi novinka. A co? Cože? Za tou skříní je větrací šachta. Jo, jdem se tam podívat. Domče, pojď rychle. A kde je můj plišáček? Jo, jak tak koukám a pozoruju, takže mu víc asi záleží na těch plišákoch. Okej. Okay. No a vyhoď na nejdříve tu skříň pořádně. Čo, tohle je fakt stísněný prostor, ale jsem rád, že jsme ho objevili. Tak, nevím, jak jsem vlíst. No, dobrý. Ale tohle je celkem velká místnost. Kluci, co je to tam za váma za trezor? Nevím, ale každopádně nejde o trezor. Asi je zamčený. No, a jsou tady další dveře. A jdou otevří, domčo? Ne, jsou zamčený, už jsem to zkoušel. Tak to je fakt špatný. Ale kluci, nevím, je tady nějaký... Pane bože, proč by to nešlo otevřít, když je to z kartonu, ty vole, kolikrát tam říká, že je to z kartonu a stačí to do toho drknout a hned je to otevřené, ty vole. Jaká skřínka? Ty jo, tak tam by mohly být klíče třeba. No, jen aby tam nebyla první pomoc. Tak jdeme kouknout. No, tak to... Tak mi napadá, že jsou jak malé děcka, ty vole. Hrajou si jak malé děcka, ty pičo. Doslova jak malí kidi. Jak malí kidi jsou. Kapři! Co? Nějaký kabely, Víťo? Asi, že máš spojit kabely a třeba se ti ten safe otevře. To je možný. Ale lidi upřímně... Neotevře, no možná, jo. Moc nevím, co s tím mám dělat. Zkusím třeba vytáhnout tenhle červený. No? No, sejš se furt neotevřel. Stále nic. Co třeba tenhle? Furt nic. Ach jo. Ach jo. Víťo, tak zkus ten bílej, ten vypadá, že je rozpojený. A jo, on je rozpojený, tak no? Já ho zkusím teda spojit. Tak. Oh! Cože? Otevřeno, no super. Oh, jde... To je mě záhada, jak tohle udělali, že se to, když spojil ty dva drátky, jakože... A já už asi vím, když on jakože, jakoby spojil ty dva drátky, tak někdo tam zezadu do těch modrých, do těch dveří, nejspíš jakože, je, jakože drknul a ty dveře se otevřely. Na mě nevyzdraju, já tohle všechno vím. Jdeme dovnitř! Jo, jdeme, pojď, domčo! Lidi, fakt by mě zajímalo, co se v tom sejfu nachází. Myslím si, že by tam mohlo být nějaký zlato. No, uvidíme. Zlato? Okej. Okay. To mě zajímá. Hlavně, aby tu nebyl další východ ven. Tak, jsem tady, kluci. Je tam něco, domčo? Ty jo? Je tu pro vás. Co? A tady nic, kde nic není. Ale na co je? Pro vás? tak to nevím, tady není ani východ. Musím něco najít. No, napadlo mě, že přivážu ty mříže a Víťa bude tahat, aby jsme otrhli ty mříže a dostali se ven. Tohle je sice dobrý nápad, ale ty mříže můžeš normálně urvat, protože je to z kartonu, ty debile. Kolikrát to mám říkat? Jo, to by šlo. Víťo, budeš tahat? Jo, jsem připravený. Tak jo, Vítomčo, pořádně to připravni a hodíš nám to sem. Jo. Je to ready, Víťo, zatáhni. Tak jo. Co? Domčo, jde tudy projít? Jo, bude. Super. Tak se jdem podívat do další místnosti, co tam? Vidíte, víc jsem to říkal, mohl jenom normálně ty kartonové mříže normálně urvat
A bylo by to. Tam je. No, doufám, že jo. Už budem venku. To já taky doufám. Tak já už jdu. Tak, dobrý. No, teď to jde fakt lehce. Víťo, tak pojď za náma. Jo, odložil jsem lano a jdu. Tak jo. No. No. Domčo, co tam je? Další místnost. Ach jo. Lidi, v téhle místnosti, do které jsme vešli, je fakt horko. Upřímně si myslím, že tady někde vedle nás musí být nějaká kotelna, protože my... Hele, já vám teďka něco řeknu. Víte, proč je tam horko? Protože já se domnívám, že oni tam zapli, jakože mají tam ještě jakože puštěné ten nějaké to topení a dali to k tomu, jakože nějaké topení, aby to bylo jakože nasimulované a dali to k tomu, takže mají smůlu, já tady tohleto na mě nemají, já to ale všechno vím, já je přechytračím vždycky. Myslím si, že tady je přes 50 stupňů, cítím se tu opravdu jako v sauně, tak už se ti... Já je vždycky přechytračím, jsou to tupci. Čím až vylezeme ven, ale lidi, venku bude možná zase zima, tak uvidíme, ale už abysme to našli. Lidi, jak si můžete všimnout, tak ty dveře nemají kliku, no takže no. Jediný, co nám zbývá, musíme je vykopnout. No to je pravda, Domčo. Doufám, že... Jo, vykopnout dveře, to je možnost, ale... A nebo taky, že byste je normálně vyrazili, anebo vytrhli, ha... To vás nenapadne, co? Už je to východ! Tak lidi, a jsme venku! Teď jenom rychle utíc, aby nás nikdo nenašel! Oh, super! No lidi, tak to... Hej, jako... OK? Jako, dostali se ven, ale je to fakt trapárna, to co, jakože... si postavili, že si hrajou jako malé děcka, a fakt je to trapárna. Vypadá, že dnešní video už je asi úplně na konci. Tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku pro další takovouhle věznici. Ty pičo, fakt že jo, trapárna. Určitě běžte a dejte takových 70 tisíc, rozhodně ještě klikněte na tlačítko odběra zvonečku. Hej jo, já to zase skopíruju, dejte mi 70 tisíc odběratelů, anebo taky 90 tisíc lajků. Jedno z toho si můžete vybrat, co mi dáte a dejte mi 70 tisíc odběratelů. Díky, že jste se na mě dívali a že jste to vydrželi až do konce. A můžete tohle video i sdílet a jestli chcete další pokračování na Fizio, tak dejte like, odběr, komentář a to je zatím ode mě všechno. Čau! A na konci se dozvíte, jaký jsem mu dal... hodnocení. A ne, ještě nekončím. Ať už žádný další takovýhle videa nevídete a koukněte se na stránku fizishop.cz, kde najdete to nejsilovější oblečení a úplně obrov... Jo, tak teď končím, protože tohle už je na mě moc, tak jak jsem říkal, jestli chcete přijít o další nové video, dejte like, odběr, komentář a můžete tohle video i sdílet. A děkuju vám, že jste to vydrželi až do konce a tohle je prozatím ode mě všechno a čau.